Zatím poslední zasedání zastupitelstva města Sokolova řešila mimo jiné úpravu vyhlášky o pohybu psů. Majitelé elektronických obojků budou zklamáni. Nadále tento způsob nebude považován za dostatečný. Ta vyhláška mnoho změn nedoznala, ale jedna ze změn, které jsme do ní zakomponovali, tak zvedla uh, trošku diskuzi. My jsme totiž se zaobírali otázkou a náměty mnohých sokolováků, kteří prostě se odkazovali na to, že elektronický obojek, nebo elektronický obojek, tak se to tuší jmenuje, je vlastně roven obojku normálnímu, to znamená, uh, pokud psa vedu na buď krátkém nebo dlouhém vodítku. Takže my jsme v radě toto téma docela obsáhli, diskutovali a, a neméně obsáhlá byla diskuze také v zastupitelstvu, nicméně nakonec jsme se shodli na tom, že elektronický obojek nebudeme na území města Sokolova považovat za psa vedeného na obojku. Ty argumenty, které nás k tomu vedly, tak těch je několik. Mezi nejvýznamnější argument, proč jsme tomu tak učinili, je, že opravdu jsme přesvědčeni o tom, že psy a zejména těch bojových plemen mohou vlastnit také majitele, kteří toho psa mají perfektně vycvičeného a to znamená, tam vůbec nepochybuji o tom, že ten elektronický obojek může splnit tento účel. Nicméně už několikrát jsem byl svědkem toho, já osobně a kolegové v radě taky, kdy prostě bojové plemeno puštěné na volno toho svého majitele buď to neposlouchá vůbec, což je úplně nepředstavitelné pro mě, anebo ho poslouchá částečně a zkrátka pokud ten pes by se lekl nebo by Projevil touhu si hrát třeba s malým dítětem, které pobíhá kolem, tak jsme přesvědčeni, že ten elektronický obojek by v tomto případě nemusel zafungovat. A protože u nás v Sokolově jde o prevenci, Především, tak jsme říkali, z preventivních důvodů toto považovat nebudeme. Jako další argument se uváděla situace, kdy rodiče s dětmi uvidí k ním běžícího psa, nemají šanci poznat, zda má elektronický obojek či běžný. Mohou takto vidět i volně pobíhajícího psa. Což je zase mimo jiné signál pro městskou policii, ta tam vyráží, šetří vše na místě. A neumím si představit, kolik planých výjezdů bychom absolvovali s dokazováním, že pes sice je na vodítku, ale tom elektronickém. Zároveň město zvýšilo počet lokalit, kde je možné nechat psa na volno ze 7 na 9. Jejich seznam a zakreslení do mapy najdou zájemci na stránkách města www.sokolov.cz.